do skříně, taky tam dejte a dlouhý zimě zamávejte. Ať už šláhne paní vláda, už nastává léta vláda. Den se touží, oschnou meze a kdo nezná vlastní. Je to rebel! Obilí zlatné je skoro hněný, do noci zářej leonidy a na koupálku kladu. Signál září bude v tahu, kytky rostou, mají dost vláhy, odmění se jistě záhy, slunce žár přijde po dešti. Myslíš, že pribináček a dva rohlíky stačí jako svačina pro kombajnera? Tak určitě ne. Rychle jeď, no, jeďte za teď, 120, 120, běž. 90, 120, říkám.